Dobře. Tak, nahráváme. Tak já vítám všechny, co se snažili připojit k live streamu, který nefungoval. Bylo to přesně takový, že si řeknete, jo, to je tři starý báby. neumí technicky, ne, opravdu, opravdu to nefungovalo pravděpodobně na Instagramu. Takže my jsme se teď rozhodli, já, Petra Bučková, Lenka Deňková a Selma Ročková, nahrát pro vás úvodní informace o tom, o čem jsme chtěli mluvit. A vy si to promyslíte, dostanete nějaký základ a pak se zeptáte už konkrétněji a ten live stream bude o to kvalitnější. Tak vítám Selmu a vítám Lenku. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Holky, kdo jste? Můžete každá jenom mi krátce říct pro ty, který vás neznají, kdo třeba nejsou herci nebo jsou adepti herectví. Co, kdo jste, co děláte? Třeba může začít Selma, jestli můžu poprosit. Hlavně proč tu jsem, já jsem vícero věcí, ale hlavně jsem tedy herecká agentka, proto se mě sem pozvala. Zastupuju herce už prakticky 10 let, exkluzivně, neexkluzivně, dělám konzultace pro herce, zároveň učím produkci na Filmové akademii Miroslava Ondříčka v Písku, protože já jsem přišla původně z filmové produkce k zastupování herců. A s Lenkou jsme už před několika lety začali dělat přednášku pro herce, která se jmenuje Co by měl každý herec vědět a většinou neví. Takže to je tak to nejdůležitější, co by tady mělo asi dneska tykom zaznít. Ano, Lenko, a můžu poprosit teda tebe, abys nám takhle krásně shrnula, co děláš ty v tom hereckém světě. Samozřejmě jsme i lidi, děláme i jiné věci, ale to, o čem, co asi herce nejvíc zajímá. No, tak já jsem už 13 let herecká agentka a těch 13 let, respektive řekněme, že polovinu toho času jsem se snažila vysvětlovat lidem v branži a hercům, co to vůbec herecký agent znamená a jakou náplň má tahle práce, co všechno může, jak může být přínosem jak pro produkce, tak pro herce, protože to tady nemělo úplně dobrý jméno, tady ta profese nejdřív. Takže už ji zastupuju 13 let a teď konečně můžu hrdě říct, jsem herecká agentka a mám pocit, že lidi už konečně ví, co to znamená, protože za posledních 5 let se to velmi posunulo dopředu a myslím si, že najednou po těch agentech je velká poptávka. Že ty jsi, Péťo, byla jedna z prvních herců, kteří chytli příležitost zapáče si a pořídili si hereckou agentku zavčasu, protože teď už mají všichni plný stáje, no. Já bych to jenom doplnila, že málo kdo vlastně ví, co herecký agent v Čechách dělá, protože známe spoustu filmů nebo herci, kteří aktivně chtějí se dostat především před kameru, to si pojďme říct, tak si začnou zjišťovat informace ve světě. Stejně tak jsem to dělala já, když jsem začala v 35. K tomu se ještě možná dostaneme. A vlastně jsem se učila z YouTube, učila jsem se ze zahraničních informací o agentech. Ale v Čechách je to taková specifická situace, co vlastně ten agent dělá. Myslím si, že je to takový obsáhlejší téma a tady ještě chci zmínit, že existuje teď čerstvě jeden podcast právě se Selmou. Já všechny ty odkazy, o kterých budeme mluvit, nemusíte si to teďka psát a chytat to. Já to potom dám odkazy na ten podcast, na obě agentky, na konzultace, na co by každý herec měl vědět a neví. Všechno, co můžete jako z toho získat, tak potom dám jako pod ten náš ne live stream, ale pod ten náš Zoom. Takže si to dohledáte. Ale můžete jenom, dá se v kostce říct, co teda dělá český agent, nebo jsou různí český agenti. Jste obě jiný třeba jako agentky? Děláte něco jiného pro ty herce? Já si vezmu slovo, jestli můžu teda. Já Samozřejmě. myslím, že zrovna my se Selmou máme velmi podobný styl práce, protože spolu hodně věcí konzultujeme, tvoříme, máme na to dost podobný pohled. A my jsme před 2 lety, už jsou to možná 3, založili Asociaci hereckých agentů, protože jsme chtěli nastavit pravidla a nějaký etický kodex toho, jak to tady v Čechách má být, protože do té doby to bylo opravdu velmi neukotvené a za agenta se považoval kde kdo a pak proto to taky nemělo často to dobré jméno. Velmi pojď.
Můžu už net, jo. Já jenom jednu malinkou bych to učesala, že ne jako stanovit pravidla a říkat lidem, co mají dělat a jak tady teď mají začít ten biznis dělat, když jsme přišli my, ale spíš ta asociace má za cíl jako vlastně říct, co je nebo co by měla být ta dobrá praxe. My můžeme jako tak doporučovat. A ty, co s námi souzní a myslí si, že by to tak mělo být, stejně jako si to myslíme my a vidějí tu dobrou praxi stejně jako my, tak s náma spolupracujou a je jedno, jestli jsou to lidi z ARASu, což je asociace režisérů a scenáristů, nebo jestli je to APA, což je zase asociace producentů v audiovizi a další jiné instituce, ale vlastně všechny tyhle instituce už tyhle ty vlastně hledání toho, co je ta dobrá praxe, aby to fungovalo na obě dvě strany, jak pro ně, tak pro nás, potažmo naše herce, nebo všechny herce, protože to, co my nastavujeme do té dobré praxe, pak slouží všem hercům. Tak vlastně to dáváme dohromady teď společně se všema těma asociacemi. Nevymýšlíme si to jako my dvě nebo nás pár lidí v asociaci u stolu, ale je to jako nějaký konsenzus všech těch stran. Nicméně, Vlastně, ano. já ještě navážu, v Čechách máme takové Určitě. specifikum, protože my jsme tady dost malý rybník. A to, co v zahraničí, když má herec agenta, tak vedle toho má ještě manažera a má třeba ještě PR-istu k ruce. A vlastně si platí tři servisní složky, když to řeknu takhle. A se všema složkama funguje vlastně buď ta agentura, která schání práci a je tu jako agent toho herce, tak mu jenom háže práci a ten herec si vlastně musí ve většině případů cítit pod Chavinen. agenturou. A naopak manažer, ten je vlastně úkolovaný tím hercem. Manažer pracuje pro herce. Jo, takže když bychom si to vzali hierarchicky, tak agent vesměs říká herci, co musí dělat a herec říká potom manažerovi, co potřebuje a PR-ista mu pomáhá. A u nás to máme tak všechno dohromady, že vlastně u nás ten herecký agent není ani nad, ani pod, není to ani ten agent, co jako říká herci, co má dělat a není to ani ten manažer, co jenom plní úkoly, ale jsme vlastně partneři, protože zaprvé český herec si nevydělá tolik peněz, aby mohl platit tři lidi, to si pojďme říct na rovinu. A na druhou stranu opravdu ten rybník je tak malý a všichni se známe velmi dobře, že to zvládáme pokrývat, myslím si, že všichni, jak ty agenty, tak ty manažery, ale ten čas na to, aby v Čechách mohli agenti vyloženě shánět práci, ještě nenastal. Je to malý rybník, to s tím jsem se setkala právě i já, když jsem si v 35 vzpomněla, že vlastně na JAMU nám řekli, jak na to, na ty divadelní prkna, možná do rozhlasu, ale to bylo tak všechno, co je to headshot, showreel, že jsou nějaký castingovky a tak, to jsme se opravdu nedozvěděli, takže já jsem se o to začala zajímat, když jsem si uvědomila, že vlastně jsem nechtěla jenom stát na jevišti, ale že mě zajímalo i natáčení. A opravdu to, jak to popisujete, je velmi pravděpodobně jiný nebo určitě v zahraničí. Nicméně, tady znovu připomínám ten podcast, kde Selma má, já nevím, jestli trval třeba hodinu nebo víc, Hodina to je. docela dost času, no, docela dost času to velmi podrobně a velmi srozumitelně vysvětlit. Takže kdybyste se teďka cítili zahlcení, jak to teda vlastně jako je v těch Čechách, tak je to tam popsaný, že to není jenom o hercích, ale i o tom, aby se produkci s váma dobře spolupracovalo, aby se třeba předešlo problémům, které můžou vzniknout. A když něco vznikne, tak aby třeba mezi hercem a tu při tom natáčení, při tom jednání byla ještě nějaký prostředník, protože my herci, když třeba točíme, tak jsme citliví, nějaká poznámka by se nás dotkla, takže mi nás to úplně kouslo, nebo naopak třeba někdy nevíme, že se chováme jako slon v porcelánu a je potřeba zase to komunikovat s tou projekcí. A produkcí. A to je to, co třeba dělá ten agent, když je takhle poctivý jako tady holky. Pro někoho je agent opravdu psychologická podpora, manažer, PRista, prostě velký balíček. A pro někoho někdo potřebuje třeba jenom dělat termíny. Někdo potřebuje jenom manažera, potřebuje jenom smlouvy. A teď se dostáváme k důležitý věci, že herci si myslí stejně jako tehdy já, že ideálem je dosáhnout toho, aby si vás ujal agent a pak už jste jako dobrý. Pak už to bude sypat, prostě já budu prostě jako jezdit do světa s těma scénářema, učit se
budu vědět, kdy točím, na půl roku točím, půl roku jsem na Bahamách, jo, no, já nevím, No, že ty jsi se učila totiž z těch zahraničních videí, víš? ano. Hele, Ale zůstala jsi při pojďme si říct na rovinu, já bych jako třeba si to dovedla představit, takže pomalu, ale jistě. No, ne, je to tak, že pořád ta vaše, teďka už můžu říct, že vy musíte hlavně jako zabrat sami a tohle neustává, když vám přibude parťák. Je to v podstatě agent je parťák. A herců je strašně moc. Je nás prostě opravdu moc. Každý rok vychrlí školy, střední i vysoký, spoustu hotových herců, plus jsou tady herci, kteří ani ty školy Peťo, nepotřebují. 100, 100 100 lidí Ročně. ročně dostane papír na to, že je profesionální herec. No. My to A máme teď v si vem. počítači. A teď všichni jako chtějí tu práci. Takže není možný, aby bylo tolik agentů. Ale zároveň, to obě, vy obě říkáte, a teď se k tomu dostaňme, jak se teda jako můžou herci dozvědět něco víc, když jako třeba začínají, nebo jsou naopak docela staří na to, aby najednou si vzpomenou, že chtějí točit. Co jim teda může pomoct? Proč vás napadlo, já to přečtu, vznikla herecká kancelář? Jako co teda jako vzniklo, proč to děláte, když každá máte nevím kolik herců, teď nevím přesně, ale třeba kolem 30, proč ještě máte potřebu udělat takovýhle projekt? Já jsem viděla jeho webovky, viděla jsem, jak je to tam strukturovaný a vím, že to budu používat třeba taky a ráda k tomu třeba pak něco doplním. Ale proč to chcete dělat? Co je ten záměr té herecké kanceláře? Chceš Leni první? Můžu. Povídej. Jo. Velmi, třeba u mě si řekla velmi dobře to číslo 30, já mám 30 herců v exkluzivním zastupování. To je 30 denních potřeb jednotlivců. Každá Ještě potřeba je Leni, jiná. prosím, objasni exkluzivní zastupování, protože s tím se setkáváme i u castingových, že třeba píšou, vy máte exkluzivní zastupování. Jenom, co je Ano. exkluzivní a co ještě můžeš dělat pro někoho, kdo nemá exkluzivní, jenom ať Ano. víme, co je. Když je herec v exkluzivním zastoupení, tak spadá opravdu pod agenta nebo pod agenturu a veškerou práci, kterou dostane nebo kterou má, tak vlastně řeší s agentem. Agentovi náleží fee, agent se o toho herce celou dobu stará i v té fázi přípravné, kdy mu tu práci schání nebo neschání. U nás je to opravdu těžký, vlastně spíš herce připomíná, bych řekla, jo, ne schání, ale připomíná herce. Herec pak dostane práci, řeší spolu smlouvu, honorář, celé zaštítění na projektu, potom případně to, že přijdou či nepřijdou peníze, následující PR s tím spojené, když ta věc jde ven. A ten agent tam opravdu stojí každý den, chce se mi říct 24/7, ale to už se snažím nedělat, ale opravdu tam každý den stojí tomu herci jakoby po boku a ten herec může kdykoliv zavolat a všechno řešit. Tohle je exkluzivní zastoupení, že vlastně ti herci na nás mají, řekněme, jako 100% právo na naší služby kdykoliv vesměs a na naši pomoc. Pak máme neexkluzivní zastoupení a to je to, takhle se ke mně dostalo několik našich herců, které teď máme v exkluzivním zastoupení. Pak máme neexkluzivní zastoupení a to může říct Selma. Ta má hodně lidí v Ano. neexkluzivním, protože já ho skoro nedělám, já ho dělám výjimečně. Ano. No, můžeme poprosit Salmu. Dobře, tak já řeknu neexkluzivní zastupování a ty udrž niť, aby teda se pak překlenula k té herecké kanceláři. Já jenom k tomu exkluzivnímu zastupování bych chtěla doplnit, že takhle to děláme my s Lenkou a takhle to dělají lidi v asociaci hereckých agentů. Pak je tady spousta agentur nebo lidí, kteří se zabývají zastupováním herců a rozhodně nenabízejí takovouhle podporu 24/7, pomalu a tak dále. Tam to exkluzivní zastupování, ta hlavní podmínka, která je pro herce důležitá, je to, že ve chvíli, kdy někde podepíšou exkluzivní zastupování, znamená to, že bez tohohle člověka nebo agentury nesmějí vzít žádnou jinou práci. A když ji vezmou, tak i tak musí tomu člověku z toho zaplatit těch 10% nebo podle toho, jaký ta agentura má ve smlouvě Zastavit. fee. Jo. Zatímco když jste v neexkluzivním zastupování, tak to znamená, že si můžete projekty řešit s kým chcete, jak chcete, ale když chcete pomoc ode mě, tak zvednete na začátku, nejlépe ještě dřív, než jdete na casting, nebo ve chvíli, kdy ten casting vyhrajete, telefon a řeknete, Selmo, mám tady tenhle ten a tenhle ten projekt, nebo Lenko, nebo kdokoliv, můžeš mi, nebo můžete mi to, prosím,
obhospodařit. A tam je ta péče úplně stejná, jakou Lenka popsala v tom exkluzivním zastupování, jenom s tím, že je to jenom na ten jeden vybraný projekt, s kterým ten herec přijde sám. A nebo naopak, když já mám s hercema domluvený na exkluzivní zastupování, tak já je třeba mám uvedený na svém webu, já mám po dovolenou, nebo máme dohodu, že je můžu nabízet. Takže ve chvíli, kdy mě přijde casting brief a tenhle ten neexkluzivně zastupovaný herec mě tam sedí a chci ho nabídnout, tak ho za sebe nabídnu. A on, když to je hlavně v reklamách se bavíme, on když tu reklamu pak ten casting vyhraje, tak to dělá přeze mě, protože já jsem za ním s tou nabídkou jakoby přišla. Ale tohle já nemůžu udělat s hercem, který je exkluzivně zastupovaný. Jo? Peťo, použiju příklad, ty jsi u Lenky, já tě nemůžu nabídnout někam na casting a pak říct, ha, já jsem jí tam poslala 10% nebo 20% fíčka z reklamy je moje. Ne, absolutně ne, to by neexistovalo. To by to bylo znamená... porušení smlouvy mezi tebou a Lenkou. To znamená, jenom to teda doplním a pak se dostaneme už ke kanceláři, ano. Že může se na vás obrátit i člověk, který není vámi zastupovaný, vy jste mu třeba dali konzultaci, řekli mu, hele, ještě nejsi ready, nebo jako nemůžu tě zastupovat, mám podobný herce, byli byste si vzeli, šlapali byste si do zelí, ale seš zajímavý typ a když budeš potřebovat se smlouvou pomoct vyjednat podmínky, tak za těch a těch podmínek to pro tebe udělám jako jednorázově. Může se takhle ozvat i herec, který no, prostě... Ano, a ozývají se, ale Lenka, k tomu chci něco doplnit, ona každá z nás máme trošku jiný kritéria, protože ve chvíli, kdy... Protože tohle, co jste teď Peťo řekla, můžu já udělat i v rámci konzultace. Ke mně může někdo přijít se smlouvou a řekne, hele, dej mi konzultaci k té konkrétní smlouvě, já jim poradím, jak já bych to řešila, ale oni pak jdou a řeší si to sami. To je konzultace, ale když je toto neexkluzivní zastupování, tak to znamená, že od začátku do konce s produkcí, s castingovkou, se všema, ten projekt řeším já, jako by byl ten herec exkluzivně zastupovaný. Čili já do toho dávám svoje jméno, svoje vztahy s těma lidma, svoje know-how. Tím pádem něco takového nemůžu nabídnout někomu, koho jen neznám, tak. Protože nemůžu té produkci ručit za to, že se ten člověk bude chovat tak, jak já jsem zvykla, že se moje herci chovají. Já za něj nemůžu ručit prostě za ten člověk. Takže taky nemůže to být jen tak někdo. Ale já oni to... můžou zavolat, můžou. Vždycky se dá najít cesta. Ale určitě to neřeknu někomu po telefonu, jasně pošlete mi to, já vám to udělám. Vždycky se napřed s tím člověkem sejdu. Poprosím Leniu, aby to doplnila, protože to je, myslím, důležitá otázka, kterou budou lidi řešit, který úplně začínají nebo se snaží proniknout do toho. Tohle je totiž strašně zásadní věc, protože poslední dobou se nám tady rozmohlo to, že herci mají pocit, že každý musí mít agenta. A mě běžně několikrát za týden chodí žádost, dobrý den, chci se k vám registrovat, abyste mě zastupovali. My nejsme castingové agentury. My jsme agenti, starající se full servisově o herce a bojující za svoje herce. Castingová agentura má mít 5000 herců, má mít pro ty herce nějakým způsobem rovné podmínky, nabízet je do projektu a tak dále. K nám nejde se jen tak registrovat. To, to už musí jít o nějaký vztah. A přesně jak řekla Selma, vlastně většina z nás agentů z asociace dáváme hercům jednorázové konzultace. A to dáváme, to jsme tady zavedli se Selmou už dávno. A je to právě proto, aby žádný herec nezůstal bez pomoci. Jo, mám nějakou smlouvu na stole, nerozumím jí, volám, dám si hodinovou konzultaci, vyřešíme smlouvu, my je to naučíme číst, nebo jim to upravíme. A tam já mám třeba hodinovku. Jo, na úpravu smlouvy a tak. Ale nestojíte jako za ním tím jménem. Vůbec. Tak. A já, rozumím. No, vlastně, to je důležitý. Já vlastně herce neexkluzivní zastoupení téměř nemám. A i když mě herci přemlouvají, ať ti zastupuju, nebo aspoň neexkluzivně, tak já jsem vlastně mnohem ještě opatrnější než Selma tady v tomhle. Já jim ráda všem dám konzultace. Na těch konzultacích je poznám a v momentě, kdy ty herci jsou mi nějakým způsobem sympatiční, chodí třeba pravidelně a já vidím progres, já vidím, že pakají, že co řekli, to dodrželi a já se na ty herce potom ptám na zpětnou vazbu v produkci nebo v televizi, jak se jim to povedlo, tak pak můžu začít přemýšlet o tom, jestli se toho herce třeba jako nevemu. Ale není to tak, že já chci zastupovaný, tak mě zastupujte. Jo? Nebo minimálně u mě to tak rozhodně není, protože já, přesně jak říkala Selma, do neexkluzivního zastoupení si nevemu člověka, který ho neznám z konzultace. Nikdy. Nikdy prostě. A i tak si tam nevemu jen tak jako někoho. Protože přesně nechci za toho člověka ručit a nechci, aby mi jeden průšvih někoho, koho vlastně minimálně znám, pokazil jméno nejenom mě, ale mým 30 hercům.
a dalším agentům v asociaci třeba, protože to jsou nějaký, je to nějaký morální kodex, který jako nastavujete. Ano, že to agenturní zastoupení nejsou, jako, nejsou toho na ještě krámě. K tomu taky doplním, Peťo, jestli ano? Můžu, uh-huh. Protože to je opravdu důležitý a zajímavý, jako kam to teď zase Lenka posunula, říká, že třeba ona je v tom přísnější. Já vlastně, tak mi projelo hlavou, koho neexkluzivně zastupuju a z 99% těch lidí, který mám neexkluzivně, se znám opravdu dlouho a dlouhodobě jsem jim pomáhala jakoby jednorázový konzultace, nebo poslali smlouvu, nebo se radili o výši honoráře a tak dále. Takže ty lidi vlastně docela znám, ale je fakt, že tam mám i některý lidi, nebo pak se ke mně do neexkluzivního zastoupení dostali lidi, který jsem předtím zastupovala exkluzivně a z nějakého důvodu to nefungovalo a já jsem říkala, hej, fajn, ale na jednu stranu spolu chceme zůstat, tak pojďme, můžu nabídnout teda neexkluzivní zastupování a hned vysvětlím proč. A pak tam taky mám tam člověka, kterého jsem vlastně předtím neznala, ale přišel přes tak blízkýho člověka a tak moc dobře jsme si sedli a tak moc dobře od začátku ta herečka komunikovala a fungovala, že a tam to funguje prostě úplně skvěle. Mm-hmm. Jo, ale to se nedá dělat plošně, to je opravdu vždycky, a já se hodně rozhodu jako podle pocitu a pak podle těch zkušeností, které s těma lidma udělám. Jo, neříkám, že jsem se nikdy v životě nespletla, taky jsem se dost spletla, vždycky jsou i historky, které člověka pak jako posouvají některé spolupráce s některýma lidma. Ale co jsem chtěla říct předtím, o tom neexkluzivním zastupování, že teď mi to úplně uteklo. No, teď mi to úplně uteklo. To nevadí, protože já myslím, že k tomuhle se ještě dostaneme, že třeba na tohle téma přijdou ještě další konkrétnější jako otázky, nebo je to hrozně důležitý pro herce. Já už vím, Peťo, promiň, já už vím a to je fakt důležitý, co jsem tam chtěla říct. Ten můj důvod, proč já začínám to neexkluzivní zastupování opravdu oproti Lence preferovat, je to, že já jsem udělala tu zkušenost, že vlastně takovou dvojí. A ty jsi tady taky zmínila, že vlastně mnoho herců, když dostane nebo má agenta, tak jako povolí. Tak vlastně si přesně řekne, teď je to v pohodě, všechno už jako dělá agent. Jako zbaví se té zodpovědnosti za sebe a za svou kariéru. A ono to vždycky nejlíp funguje. I to vidím, jak to funguje s hercema, kde to tak máme. Když ten herec maká naplno a ten agent maká naplno a pak se to spojí. A ono to pak začne v té kariéře přinášet nějaké výsledky. Ale u spousty lidí nám to vlastně nesloužilo. Proto jsem s nimi šla do toho neexkluzivního zastupování, že oni najednou měli pocit, že ale teď musí taky trochu začít potom nějak přemýšlet, něco dělat, být akční, aktivní, zajímat se. A pak to třeba jen se mnou zkonzultujou, já tomu tak říkám, takový coaching, jo. Vlastně ve svým podstatě. A ne, že táhnu tu káru já sama. A jenom mi volají lidi, tak co, něco novýho, už mám roli. A tohle, když slyšíš 6x za den, tak to je prostě frustrující vlastně pro obě strany. Takže z tohohle důvodu mě to neexkluzivní zastupování ohromně vyhovuje, protože najednou ty lidi jdou do toho taky naplno a mě to s nima baví a funguje to prostě jako dobře. Já jenom doplním, že jsem četla takovou malou brožurku, slíbila jsem, že až ji doštu, tak ji dám Lence. A je to nějak o agentech, je to teda z Británie, takže jiný rybníček, ale je tam věta, já jako agent bych správně měla dělat 10%. Tak samozřejmě. To já bych dělala 110. Se samozřejmě smějete správně, ale je to něco k zamyšlení. Ano. I pro ty herce, i pro vás, pro akční ženy, nechci říct workholiky, znám samozřejmě horší, takže ale ne, prostě zapálený ženy do toho, co dělají. A teď jsme u toho, že tohle Lenka, je... Lenka, chci něco říct, Peťo. Ano. Já jenom chci říct právě jednu věc, že tady padlo slovo zodpovědnost a to je strašně důležité slovo, protože herci si myslí, že když jako dostanou toho agenta, tak ta zodpovědnost za jejich život, práci a kariéru přechází na toho agenta. Jo. A já vím, že jsem se s tím jako dlouho potýkala a měla jsem z toho, vlastně fakt to na mě vyselo, že těch jako 30 lidí je na mě třeba naštvaných, nebo já se cítím zodpovědná za každý jeden život z nich, jako za každou jednu kariéru. A dlouho mi trvalo si to překlíčovat, protože ta práce agenta je psychicky vlastně velmi náročná, jo, pokud si to bereš trochu osobně. Dlouho mi trvalo si to překlíčovat, že
já jsem zodpovědná, ale jenom na půl. A že opravdu ti herci mají aspoň těch 50% v rukou. A pokud jejich 50% nefunguje, tak nám to prostě nebude fungovat nikdy. Ta zodpovědnost za svůj život a za svoji kariéru u toho herce nekončí tím, že přejdu k agentovi. A taky to, že přejde herec k agentovi, neznamená, že najednou se všechno stane. Jo? To znamená, že když přejde k agentovi, že začne víc makat, nebo bude muset začít víc makat. A že má podporu, že v tom není sám. Já třeba mám jednu herečku, která mi řekne, mně ale stačí to, že vím, že můžu zvednout ten telefon. A myslím, že ty jsi mi, Lenka, taky říkala, že někoho, tak, že je taková Kristýnka, dobře, ano, já klidně budu takhle to, ona mi když si řekla, hele, já jsem tak ráda, že tě mám, já prostě, jenom to, že vím, že můžu zvednout telefon a cokoliv s tebou probrat, je pro mě úplně nejvíc. No. Ta psychologie no, podpora, zodpovědnost. No. Ale teď, co můžou teda dělat herci, jak jsem říkala, starší, nějak se jako rozhoupali, nebo mají nějaký drive, vyšly školy, nebo jsou to i amatéři, kteří se chtějí naučit, chtějí se posunout do té úrovně, aby vás zaujali, aby prostě si dali konzultaci s váma, abyste řekli si, to je zajímavý člověk, jako nějak na sobě pracuje, budu ho sledovat, protože to je třeba cesta, jak jsme se k sobě dostali s Lenkou, že já jsem si dala konzultaci, ona už mě trochu znala, možná spíš ze sociálních sítí, což je další věc, je potřeba občas ty sociální sítě pofackovat, ať chceme nebo ne, protože nikdy nevíte, kdo to vidí. Pohybujeme se v moving pictures, jo? Takže jsou to pohyblivé obrázky. A tak, takhle jsme měli konzultaci a pak zhruba za 2 roky najednou jsme jako to doklaplo, tak jako, ale ten člověk vás nějak dobu sleduje, pozoruje, třeba ten agent, vidí vás v něčem. Jak se můžou ty lidi vyvíjet dál plošně, protože vy na to nemáte plošně to obsáhnout. Je to něco, co možná ta herecká No, Peťo, ty jsi tady odpověděla na tuhletu věc, jak se vlastně začít tvořit nějaký vztah s agentem. A já bych na to ale navázala tím, co řekla před nějakou chvílí Lenka, že my opravdu zastáváme a razíme jako teorii, že ne každý herec potřebuje vědět, ne každý herec potřebuje mít agenta, pardon, ale potřebuje vědět, jak se zastupovat sám. Proto jsme začali dělat ty přednášky. Začali jsme věci, které si myslíme, že by měl opravdu každý herec vědět, má na ty informace nárok, aby se mohl stát rovnocenným partnerem v jednání s produkcerem, s režisérem a tak dále. Tak tyhle ty věci prostě jsme se rozhodli ty herce učit, šířit je, proto přednáška, proto osobní konzultace. A vlastně my už jsme měli několik těchto z těch věcí, které jsme s Lenkou dělali a neměli jsme to ničím zastřešený, protože ona má svoje herce v Art Agentu, já mám svoje herce v Selma for Actors, ale tyhle ty naše aktivity už bylo potřeba, protože se rozrůstají, tak bylo potřeba je zastřešit, proto jsme založili herickou kancelář, která teda schovává, což dopadne na naše webové stránky, tak to tam nejde, že za prvý tam jsou všechny tyhle ty živý akce, tato přednáška, konzultace, ta přednáška, kterou jsme upravili pro potřeby školy, ale pak ta herecká kancelář má další vymoženosti, řekněme. Herci se můžou stát členy herecký kanceláře, což jim přinese nějaký výhody, benefity, informace. A taky jsme se pustili do nějakého online vzdělávání. Ale tohle jsou všechno věci, které teď se postupně pomalinku rozjíždějí. Asi se nechceme zabývat každou jednou teď do detailu a zahltit všechny informace. Na to bude čas. Ale to, co teďkon v tuhle chvíli je pro nás číslo jedna, je, že příští týden děláme pro všechny herce webinář. Ten webinář se jmenuje Jak ne přijít o roli v 5 krocích. Já jsem původně chtěla, aby se jmenoval Jak přijít o roli v 5 krocích. Ale Lenka byla proti negativní reklamě, tak jsme tam dali tu závorečku aspoň. A ty si totiž tady několikrát řekla starší třeba, který herci se jakože už u vozovkách starší, že se rozhodnou, že chtějí hrát jako i před kamerou, nebo naopak mladší, který začínají. Ale já si opravdu myslím, že tyhle informace jsou pro všechny herce. I pro opravdu pardály herecký, který se taky v dnešní době neuvědomujou, že to, co jim fungovalo před 10 lety, už jim vlastně nefunguje. A že se nevědomky taky i oni o ty role prostě připravujou. A já na to narážím se svýma hercema 40+, že třeba známějšíma nebo dost známýma, že musím vysvětlat, ale že tady dorůstá, a já to totiž vidím díky tomu Písku, kde učím. Tam dorůstají lidi, který ale už ty, který my známe, nebo dokonce ty, který nás jako formovali,
tak to jsou pro ně jako už jména jenom z nějakých historických knížek. A jo, prostě neznají ty lidi. Ty 20-letý režiséři neznají ty herce, které jsou dneska nebo byly známí před 10 lety. Takže je potřeba se i těmhle těm naopak, těm mladším generacím znovu a znovu představovat a způsobem, který ty lidi používají. Oni nepůjdou na ČSFD a nepůjdou nakoukat všechny české filmy z 80. 90. Oni jsou na těch sociálních sítích a chodí teda do toho kina. Lení, máš něco na doplnění nebo? Ne, já mám jenom, že už nás zbývají asi jenom 3 minuty, jenom hlásím. Dobře. Ale myslím, že jsme to přijeli. Já totiž, my toho pro vás máme hodně a my se všechny 3 budeme učit, jak to třeba vždycky zakoncentrovat na jedno téma, protože my k tomu máme říct moc co z mnoha stran, jak od agentky, jak od Selmy, která pracuje v té škole nebo dělala v produkci. Lenka se pohybuje i ve financování třeba filmů v nějakých kampaních, mají neustále schůzky s producentama, s režisérama, takže a já samozřejmě z terénu. A mě se ptají výzkumník. Herci. Ano, já jsem výzkumník, já jsem pionýr. Takže mě se ale třeba ozývají herci a ptají se a já vlastně budu strašně ráda, když budu mít kam je odkázat a budu moct taky za někoho dát ruku do ohně, že vím, že to jako s hercema myslí dobře, ale nemůže se prostě o všechny starat, což bych ani já nechtěla, protože pak by neměli čas na mě, že jo, třeba Lenka vůbec, jo. Takže my se pokusíme vám ty informace postupně takhle předávat, ale jako rozhodně musím říct z vlastní zkušenosti, že je to na vás. Vy musíte chtít a musíte jich chtít víc a musíte prostě se sami o to zajímat. Takže pod tenhle ten Zoom, než dám poslední slovo holkám, to bude rychlý, dám všechny odkazy, co by každý měl vědět, každý herec měl vědět a neví. Webinář, jak nepřijít o roli, ale já když uberu ne a o, tak tam je jak přijít k roli, jo? To se taky dá říct, jo, vlastně. A potom samozřejmě odkaz na hereckou kancelář, kterou budem představovat postupně, aby vám z toho nepraskla hlava. Holky, ano. Máte něco, co máme dodat? Ještě. Péťo, já ti hrozně moc chci poděkovat za to, že vlastně díky tobě můžem hercům nějak obecně vysvětlovat, co toto agentování je, protože ty často mi hodně pomáháš v tom, že zjišťuju, že herci třeba ke mně přijdou, protože ty jsi jim o tom řekla, tak ty jsi takovej můj vysvětlovač a poutač. Tlumočník směrem k dalším hercům, takže já budu jenom ráda, pokud se staneš ambasadorkou v naší herecké kanceláři směrem k hercům. Já taky. Jsem moc ráda, že jsi s náma v tom. Děkuju a ještě jednou se chci omluvit za nás, že nám nevyšel ten stream, ale bylo to technický a příště se na vás těšíme možná live, možná přetočený, možná kombinace. Tak good luck. Ahoj. A teď ještě holky, aby se to uložilo, jo? Takže držíme prstičky. Tak, držíme prsty, teda palce nebo palce. Všechno. A uvidíme. Pesky. No, to bude dobrodružit. Tak papa. A bohu, papa. Příště zase u nějakého tématu. Tak.